den. Klienti se často ptají na možnosti odčervování psů a koček a na podrobnosti, takže ráda bych vám k tomu něco řekla. U psů se můžeme nejčastěji setkat s tasemnicí psí tam, kde došlo k výskytu blech na psovi. Je důležité tedy vědět, jestliže jsem zjistila blechy na psovi, musím zároveň pejska odčervit. Z dalších tasemnic nás může zajímat tasemnice vroubená nebo měchožil zhoubný, protože pes je zdrojem těchto tasemnic, ale člověk se může stát nechtěně mezi hostitelem a můžou u něj vyvolávat zdravotní problémy. S oblých červů se nejčastěji setkáme s škrkavkou psí a je potřeba vědět, že riziko představuje polknutí vajíčka škrkavky, kdy začne cestovat larva škrkavky v organismu, takzvaná larva migrans, a může vyvolávat zdravotní komplikace. Z ostatních škrkavka kočičí nebo měchovci a další, to se týká potom už spíše třeba větších koncentrací psů v chovatelských stanicích. Zajímat nás budou spíše odčervovací prostředky a jak postupovat. Na naší klinice se snažíme sestavit protiparazitární program co nejvíce individuálně pro každého pacienta, a to podle toho, jak je úzce v kontaktu s lidmi, o jak staré zvíře se jedná, jestli se pohybuje převážně v domácím prostředí, nebo jestli se pohybuje doma i venku, jestli cestuje se svými majiteli třeba na chatu nebo na dovolenou. To všechno musíme brát v potaz. Dost často klienti řeší odčervení tím, že prostě někde koupí nějakou tabletku a mnohdy si ani nezapíšou, čím vlastně odčervovali. Tady bych chtěla zdůraznit nutnost evidence, co bylo zvířeti během jeho života podáváno, protože můžete kupovat tablety s různými názvy a nemusí klient vůbec tušit, že se jedná o stále stejnou kombinaci účinných látek, která po čase může ztrácet účinnost, čili nastupuje rezistence těch cizopasníků. Je potom potřeba do toho vložit přípravek s úplně jinou účinnou látkou, který obnoví účinnost odčervení. Tady bych chtěla zdůraznit kvalitu evidence na veterinárním pracovišti. U nás, když klient nahlásí na recepci své jméno, na které je karta evidovaná, zanášíme tam nejenom, co jsme podali pejskovi, ale i to, jaká byla snášenlivost toho přípravku, jestli tam nebyly nějaké nežádoucí reakce, svědění a zvracení a podobně. A to nám všechno pomáhá potom vybírat správné přípravky, aby se udržela dlouhodobá účinnost odčervení, hlavně ve vztahu k člověkovi. Interval se odvíjí především od vztahu s člověkem. Kde je větší kontakt s lidmi, musíme odčervat častěji. Kde je pes třeba převážnou většinou na dvoře jako pracovní zvíře, nemusí být protiparazitární program tak intenzivní. S výběrem přípravku vám pomůže náš odborně školený personál. Pokud třeba máte problém dostat do pejska tabletu, nepřijímá ani v pamlsku, není problém zvolit třeba pastu, kterou můžete namáčknout na krmivo. Pokud si netroufáte ani na tabletku, ani na pastu, můžeme nabídnout ještě přípravky ve formě spot-on, které se kapou přímo na kůži. Takže dá se říct, že pro každého pacienta jsme schopni vybrat spolehlivý prostředek na odčervení. Děkuji vám za pozornost.